Českotřebovský atletický stadion Skalka byl dějištěm nevšední události. Proběhla zde další olympiáda seniorů, pořádána Domem dětí a mládeže Kamarád. Se koná už třetím rokem a je to díky tomu, že jsme získali dotaci v rámci dotační soutěže Obec přátelská rodině a seniorům. Do dění se zapojila i místní organizace seniorů. Dáváme veškerý personál, nebo prostě všechny osoby, které zajišťují u těch disciplín. Zajišťujeme občerstvení. Pozdravit účastníky olympiády přišel i starosta Zdeněk Řehák. A jsem hlavně rád, že sportování je pro každý věk, jako je to dneska vidět, protože opravdu sportovat se může v každém věku. Svého zástupce vyslala také Krajská rada seniorů Pardubického kraje. Lidi se rádi sejdou, pobaví se, zasportujou si, myslím si, že jako ten aktivní pohyb pro seniora je dneska to nejzákladnější, co je potřeba. Do sportovních klání se zapojila více jak stovka soutěžících. Zastoupeno bylo Ústí nad Orlicí, Svitavy, Polička, Litomyšl, Chrudim, Přelouč, Pardubice i Olomouc. Jsme rádi, že tady nejsou jenom českotřeboští, ale i přespolní a dokonce máme i mezinárodní účast v rámci spolupracujících přátelských měst Olava a Svit. Je to právě super, teď aspoň se někde, jako bych to řekla, mohli vydovádět v době, kdy vlastně už mají věk a zazpomínat na své mladé časy. Disciplíny, kterých bylo 10, byly zaměřeny na koncentraci i fyzickou zdatnost. Třeba slalom s míčkem na pálce, pak tam máme hod na cíl, máme tam kop do bránky a z těch na to soustředění je tam labyrint a nebo třeba lovení ryb. Zdá se, že si soutěžící den užívali. My sportujeme i v Poličce, ale je to přesně ten moment, kdy se dostaneme z domu a něco děláme. Pro sebe, pro zdraví. Hlavně, když seniori ještě se dokážou hýbat a dokážou se zúčastnit a vyhrávat. No je to super, já jsem mezi seniory velmi ráda. Jsem ráda, že naše město pro nás něco dělá. Bardzo nám się tutaj podoba. Moc se nám tady líbí. Je tady skvělá zábava doplněna spoustou zajímavých aktivit. Smyslem olympiády seniorů bylo zejména aktivní trávení volného času. Pravidelný pohyb totiž prospívá lidem v každém věku a pomáhá udržovat fyzickou i psychickou kondici.